Co o zvířatech nemáte? O zvířatech. Třeba tuhle, prosím. Což to já mám. Lvica Elza. To je krásná literatura, že? No. Vy jste ji nečetl? Ale já jsem do toho tak nahlídl, ale víte, šelmy, to není pro mě. Prosím, zpracujte mi to na mě. Tož to jste jak já. Já jsem taky takový domácí typ. Knedlo, vepřo, zelo, pivínko, krotká zvířata, krotké baby. Afrika, tož do Afriky mě nikdo nedostal. Je tak. Doma mám něco o psech, tak se můžete zastavit zítra. O psech? No, tož taky jsem měl psa. Pinda se jmenoval. Taková černá, chlupatá. No já, a když já mám stejně nejradši osly. Osly? Ne, to je směšné, že? Ale neřekl byste, jak je takový osel chytré a čistotné zvíře. Konec konců, do literatury osly vstoupily už dávno před Kristem. Ne. No jo. Tak například trčení. Přesedlat z koně na osla máte v Plautovi. A z řečtině taky. Tohle to je slavný a to se mně moc líbí. Ono sliras. A to je co? A to neznáte? Ono sliras. Osel u liry. Česky to znamená co? Něco jako kozel zahradníkem. Jo. Rozumíte? A nejlepší je tohle. To je hlupáka podle slov, osla podle uší poznáš. A to je doložené i v Bibli. Já mám taky osla. No to je špicový kousek toto. Krásné.